Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu. Omlouvám se, že to točím až po týdnu, že jsem týden nevydal žádné video. Já to bych chtěl první řadě omluvit, neměl jsem vůbec přístup na Facebook. Neměl jsem vůbec přístup na počítač, jenom jsem ho tady chodil číst a dělat biologa na hlavní postavu na webečko. Jinak na Facebooku naleznete všechny informace, psal jsem to tam, takže se na to klidně podívejte. A tak teda, takže dneska je to opět z dropa a je to návod číslo 2, což je rybaření, už jsem to zmiňoval v minulém návodu, v minulém díle. Takže hned se na to pustíme, takže první věc, co potřebujete, je mít level 30 a více. Druhou věc, co je najít na mapě rybáře. Takže jdeme na rybáře, jo, ok, hodně lidí hojí tady hned za město, takže my se tam vrhneme. Tak, nejak jdeme rybáři, od něho si koupíte navnadu, na které se tam ryba chytá, a rybářský prut. Tak. Ještě než tam doběhneme, chtěl bych se omluvit tímhle, že se omluvám za ten týden bez videí. Chtěli poděkovat za 87 odběratelů, už se to teda celkem dost zvedlo. Musela i dost lidí tady na metinu, že ty návody pomohly a takhle. Na to jsem rád, protože by to celkem na jednu stranu mrzelo, jelikož ty návody mají nebo měl tři lajky, co mi celkem mrzelo, je jenom. Ale zase na jednu stranu mi hodně lidí psalo, že jim to pomohlo, takže jsem rád. Tak, takže klikněte na rybaře, dáte otevřít stánek. Koupíte si rybářský prut, plus jedna stojí 5000. Já teda chytám na červy, když koupíte červy. A pak máte kouli na ryby, což pokaždé, když koupíme si to, vám to vysvětlím klíčku. Tak, takže potřebujeme teda navnadu, prut a i kouli, podle toho, jak to chce. Ale myslím, že vysvětlím, ukážeme. Tak, dáte si prut na sebe, postavíte se někde, kde je prostě voda, kde můžete chytat. Dáte si třeba na F1, tu návnadu toho červa, je to jedno, můžete klidně opravit. Takže klidněte pravým na tu návnadu a na ten mezerník. Ona vám nahodí prut a teďka čekáte, jo. Tak. Za chvilinku se vám tady nad váma objeví takový, jak máte třeba to srdíčko, že jo, tak se vám tady objeví taková ryba. A poté, co se objeví, tak vidíte, a teďka raz, dva, tři, to vytáhnete. 3 sekundy po zmizení obrázku, 3 až 4 sekundy, se chytá ryba. Ale viděli jste, že nám to nenapsalo vůbec nic. A když dáte tu kouli, tak vám to napíše, jakou rybu vám to chytilo, nebo jakou rybu máte na té návnadě chycenou. Jo. Takže jsme si použili a ukážeme teďka, jak to teďka bude. Snad to, že říkám nějak pochopitelně a snad to nějak pochopíte, protože dneska nějak se mi špatně mluví, ale už jsem prostě říkal, musím natočit a konec. Ale nějak teďka koktám, mluvím rychle zase a snad to bude dobré, ale... Tak. Takže zase čekáme, prostě než se nám ten obrazek objeví nad tou hlavou. Je to celkem nudný, je to pořád dokola to samý, ale vy vidíte, vypadá to žámur, takže počkáte 3 sekundy a vytáhnete. Bohužel nechytili jsme zase, ztratil se nám na ryby a zvýšil se nám bod na jedničku. A tak je to pořád dokola. Chci vám teda ukázat, aby vypadla nějaká ryba. Ještě mezi tím, co tady budeme chytat, řeknu pár informací. Takže na webečku už mám nějakých M7, M7 a M6. Je to, už jsem to celkem pěkně teďka načtený, nebo už to trošku jako jde nahoru nějakým způsobem.
pořád čekám na ten event velikonoční, kde se hodně načtu. Taky už teďka mi chybí jedna upomínka do biologa. A zase jsme nevytáhli nic. Takže tak, a nebudu tady, počkejte, ještě vám řeknu, co můžete chytit. Takže, malou rybu, malá ryba se neprodává, nemá cenu a na malou rybu se dá taky chytat. Jak chytáte na ty červy, tak se dá chytat i na malou rybu. Tak, co můžete chytit? Amora bílého, candáta, kapra, lososa, lotosovou rybu, mandarinovou rybu, okouna, perlina ostrobřichého, struha, pstruha, duhového pstruha, říčního slunce, tenčí, uhoře, velký candát. Poté co kliknete pravým na rybu, tak můžete dostat buď tu rybu mrtvou, anebo ono ta ryba zmizí, myslím, nebo dostanete rybí kůstky a nebo asi to nejvzácnější, co byste chtěli, a to je mušle. Chytili jsme rybu mandarinovou, ještě chytneme teda aspoň dvě, a ta mušle už je trošku vzácnější. Tady ta ryba, chytili jsme jednu rybu za filinku a máte vyděláno hned 50 tisíc. Jo. Což už jenom takhle za chvilinku 50 tisíc. Je to možná, že je rychlejší než ta těžba, ale tady na Heliosu moc nedoporučuji. Jako, tady na Heliosu jsou špatně obchody, takže tady se ta hba moc neprodává, ryby se neprodávají, nejde to ze stánku. Ale jinak na Heliosu, Elrohiru, určitě jsou takové servery trošku na tom lépe, kde ty obchody a kšefty jdou hodně lépe, jsou tam větší ceny a takhle. Ale tady stojí 50 tisíc, ale zase se to bude prodávat. Poté co kliknete pravým na rybu, už jsem vám říkal, že může padnout buď tam mrtvá ryba, nebo rybí kustky, anebo mušle. Rybí kustky moc jenom nemají, potřebují se na, nebo hodí se na vylepšování a mušle. Mušle má cenu už milion, 1 milion jangů. Buď ji prodáte, anebo otevřete i tu mušli. Z mušli už padne kousek kamene, což je k ničemu. A nebo bílá, nebo modrá, nebo krvavě rudá perla. Ty perly mají dost velké ceny, třeba ta bílá perla stojí 30 milionů. Modrá, nevím, 10. Jo, jsou to pěkné ceny, ale máte nějaký 20% na to, že on z té mušle padne a je to dost malá šance. Takže buď budete prodávat ty ryby, nebo budete prodávat ty mušle, anebo budete ty mušle i otevírat. To už je na tom, jak si to vyberete, ale určitě bych doporučoval, první, když začínáte, máte level 30, koupíte si nový prut a doporučuji vám prodávat ryby a později už otevírat. Jo. Do toho přidává i tu těžbu, jak jsme si ukázali minule. Plus vám můžou padnout barvy na vlasy, nemají cenu skoro žádnou, a nějaké ostatní předměty, jako jsou například plast uprchlíků, zlatý prsten, rukavice modrého císaře a prstenuci a takové blbosti, které mají cenu nějakých 50 tisíc. Což obvykle hodně lidí tady vyhazuje na zem, jo. Když tady ryby kustky, mrtvé ryby vyhazují na zem, nemá to cenu žádné. Jo, teďka malá ryba, vidíte. To je ta ryba, které jsem mluvil, že se nedá prodat, nemá cenu. Kliknete pravým jako na tu návnadu a můžete na to chytat. Tak, my máme teda jednu rybu, ještě bych teda si přál mít jednu. Opět nevím, jak dlouho natáčím, ale snad to nějak vadí. Možná to bude nějak dlouhý a na tom ne to. Tak, snad vám tady ten návod nějak pomůže. Opět dám do popisu videa jak odkaz na Metin, jak odkaz na Wikipedii, kde najdete jako tady tomhle o rybaření nějaký konkrétnější možná informace, nějaké konkrétnější informace o tom, co z toho padá a podobně. Všechno dám do popisku videa, nezapomeňte se podívat na fanpage, dát tam like, sledovat mě, ať víte všechno, co se děje kolem toho. Chci tímto videem pozdravit celý nás cech, Sejpa, hráči Gotabi Ace a celkově náš cech.
taky samozřejmě vodku a spoustu dalších z celého našeho cechu. My máme dvě ryby, takže si ji otevřeme. Máme obě dvě mandarinové ryby mrtvé, ani jedna mušle, vidíte, že teďka jsme prodělali. Takže teďka si dochytáme a ukážeme si, co se dá ještě z těch mrtvých ryb udělat. Chytli jsme další candáta, taky mrtvý candát. Poté, když máte mrtvé ryby, můžete to zúžitkovat ještě trošku jinak. Zaběhnete tady rybáři, ryba se nachází skoro všude, jo. Tady rybář, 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 prostě je tady, hodně. Koupíte si tábora, dáte pravým a ryby na to přenesete a dávám to grillovanou mandarinovou rybu, která dává 180 MB. Je poněkud čemu. Jsou to takové, platí se opěka takové ty ryby, které jsou trošku začnější, jako jsou například, já nevím, řekněme, amur bílý, kapr, kde dostáváte například rychlost útoku, rychlost pohybu a takhle. Tak, tohle máme, tohle dává 180 zubů, tohle taky můžeme chránit. OK, to dálku zmizí a my se pro dnešek teda rozloučíme, snad jsem řekl všechno potřebné. A já už mi píše save, takže dobrý. Tak, takže se mějte a u dalšího návodu či let's playe nebo naše video, naše nové série, mějte se, snad jsem vám nějak pomohl a u dalšího videa čau.